Město Olomouc chce letos znovu obhájit titul Obec přátelská seniorům. V soutěži Obec přátelská rodině a seniorům, kterou vyhlašuje Ministerstvo práce a sociálních věcí, byla Olomouc úspěšná už několikrát. Soutěží v kategorii měst na 25 000 obyvatel. Ocenění je spojeno s odměnou až 2 miliony korun. Tuto město získalo už dvakrát. Pokud uspěje i letos, výhra by posloužila k zatraktivnění klubu pro seniory, k jejich vzdělávacím a zájmovým aktivitám nebo k organizaci poznávacích zájezdů. Přihlášky soutěžících bude posuzovat odborná komise. Výsledky budou známy v průběhu května nebo června.